Zdravíčko mládeži, máme tu nové lore video k novému tématu našeho kanálu a tím je další kultovní záležitost hned vedle Vetřelce a Predátora. Terminátor. Na jehož samotném začátku se podíváme na nejslavnější model a tím je T800. Každopádně pokud se vám video bude líbit, tak nezapomeňte podpořit tento kanál odběrem, lajkem, sdílením nebo skrz Patreon, kde na vás čeká mnoho exkluzivit. První 3 možnosti vás nic nestojí a hodně tím podpoříte růst tohle kanálu. Terminator Cyberdyne Systems Model 800 nebo jednoduše T800 je druh Terminátora sériově vyráběný Skynetem. Terminátor T800 byl prvním kybernetickým organismem, který měl živou tkáň nad hyperslitinovým endoskeletonem. Díky tomu se pro Skynet stal první úspěšnou infiltrační jednotkou, schopnou infiltrovat odboj. Terminátor z řady 800 zahrnuje neurální procesor nebo též neurální počítač schopný se učit, obsažený v endoskeletonu a chráněný inerciálními tlumiči. Procesor vyvinutý společností Cyberdyne Systems je jedním z nejvýkonnějších mikroprocesorů, jaké kdy byly vytvořeny. Jako součást rozsáhlých interních databází zahrnuje T800 podrobné soubory o lidské anatomii a fyziologii, aby se stal účinnějším terminátorem. Procesor lze také aktualizovat o několik databázových souborů týkajících se pokročilých infiltračních technik, základního výcviku vojáků, lékařského výcviku, výcviku sniperů, rozsáhlé taktické schopnosti a podrobných souborů od ostatních terminátorů. Procesor 800 lze přepínat z režimu čtení a zápisu do režimu jen pro čtení. První možnost umožňuje 800 učit se nové věci a dovednosti. Případně umožňuje jakési sebeuvědomění nebo vznik vědomí. Díky tomu se může 800 rozhodnout, co má dělat, dokonce jestli bojovat s lidmi. Karl je tím příkladem, protože se u něj vytvořilo sebeuvědomění za ta léta, co se nacházelo v lidské společnosti a rozhodl se pomoci Sáře Connorové a Grace Harperové chránit Danny Ramos před Terminátorem REV-9. Stříbřitý kovový endoskelet 800 je mikroprocesorem ovládaná trojitě obrněná bojová kostra z hyperslitiny a je konstruována z ložisky bez tření v kloubech a s pomocným kontrolním systémem. Jeho končetiny jsou ovládány axiálními hnacími motory a klavikulárními koncovými články, což umožňuje 800 rychlejší manévry než u 600 a není tak ohrožená kloubová sestava při rychlému dosažení rychlosti 33 km/h. 800 je také o 20% lehčí a o 40% silnější než 600. Ochranný rám je schopen odolat většině současným zbraním malého kalibru a někdy dokonce odolat přímému zásahu granátometem. 800 má v zadní části hlavy konektor pro připojení kabelů k přijímání složek osob a dalších pokynů. Heads-up display 800 zahrnuje sledovací značku, která zvýrazňuje cíl. 800 je schopná provádět kontroly interních systémů, výpočet vzdálenosti objektů vůči sobě, zaměřování s přesností heads-up displeje, provádění podrobných kinetických studií trajektorií, vzorkování a analýzu atmosféry, povětrnostních podmínek, rychlosti větru a hladiny nikotinu, tabákového kouře, analýzu lidských emočních stavů za účelem posouzení možného nepřátelství, analýza řeči těla a směru svalové kontrakce, výpočet gravitační síly, analýza struktury a teploty materiálů a zaměření radarových skenů. Je vybaven interním chronometrem. Aby mohla sledovat své bojové jednotky, Cyberdyne Systems každému modelu přidělilo sériové číslo. Sériové číslo odkazuje na typ vnitřní konstrukce nebo endoskeletonu. Řada 800 má však také různé konfigurace týkající se živé tkáně.
Fyzickému vzhledu živé tkáně, který byl původně založen na fotografických záznamech z databáze Skynetu a laserových skenů lidských vojáků, je také proto přiděleno číslo. Nečinné osmistovky jsou umístěny ve velké chladící místnosti podobné sklepení. Masivní dveře z oceli vybavené elektronickými zajišťovacími šrouby brání vstupu do tohoto zařízení. Osmistovky visí v ocelených regálech. Takto jsou uloženy osmistovky, které jsou potažené lidskou tkání. Jsou uspořádány v řadách po 10, kde každé z těl v každé řadě je naprosto identické. Každé tělo visí ve své vlastní kryogenní schránce. Toto kryogenní skladování a vakuově uzavřená místnost zajišťuje, že se maso na osmistovce nerozkládá ani neodumírá při vystavení teplému okysličenému vzduchu, který může obsahovat patogeny. Živá tkáň velmi znesnadňuje lidem identifikaci osmistovky. Značný počet těchto infiltračních jednotek byl proto schopen dostat se za obranu od boje a zabít bojovníky. Vycvičení psi umístění na různých kontrolních stanovištích jsou však při detekci této nové hrozby efektivní. Osmistovky jsou nasazovány přímo na bojiště, kde vojáci nepotřebují převlek a tak nedostávají biologické krytí. Tyto jednotky nemusí být skladovány v kryogenních komorách a jsou uloženy ve velké komoře, pokud nejsou zapotřebí. Sada mohutných robotických manipulačních ramen umístěných ve středu komory vybírá bojové jednotky, pokud mají být použity. Skynet ovládá své bojové jednotky pomocí přímého příkazu, což je operační režim známý jako UL, kde jsou bojové jednotky připojeny přímo ke Skynetu a sdílejí kolektivní vědomí. Existují však stovky autonomních terminátorů, kteří nejsou pod kontrolou Skynetu. Toto je druhá forma provozního režimu a je známá jako Rogue. V tomto režimu jsou bitevní jednotky nezávislé na Skynetu, ale jsou naprogramovány tak, aby se vracely a stahovaly informace. Řada 800 je také vybavena vokály, které jim umožní replikovat jakýkoliv lidský řečový vzor. Zaznamenávají a ukládají slabiky hlasů subjektů, které pak přehrávají a používají k digitální syntéze jejich řečových vzorů. Sluchové senzory osmistovek jsou umístěny na obou stranách hlavy, kde by byly lidské uši. Jedno ucho zaznamenává celý nevyčíslený rozsah externích zvuků, zatímco druhé může automaticky filtrovat signál do úzkého rozsahu pro konkrétní zvukový signál. Optické senzory umožňují osmistovce vidění na velkou vzdálenost, včetně infračerveného. Každá informace se poté zobrazí na 40 000 bitovém digitalizovaném displeji. Čočky odolné proti otřesům chrání oči osmistovky, které jsou schopné samostatného pohybu. Osmistovka je schopna detekce pohybu, režimu vyhledávání, identifikace a rozpoznávání obličeje a má rozsáhlé možnosti vylepšení vidění, včetně zoomu. S dlouhým rozsahem osmistovka dokáže rychle zvětšit obraz přibližně 15krát. Dále pak analýza pohybu a noční vidění. Vizuální systémy osmistovky se zdají být naprogramovány v programovacím jazyku COBOL. Osmistovky nepociťují bolest a nemají nervová zakončení, ale mohou cítit zranění neboli poškození. Když je poškozen, pokusí se osmistovka opravit poškození, pokud je to možné. V jednom případě osmistovka zafixovala ruku po autonehodě, zatímco C890L zachránil části ze zničeného Z00M. Pokud je deaktivován, je T800 schopen přesměrovat své systémy na sekundární alternativní zdroj energie, čímž obejde veškerá přerušená spojení, poškozené obvody nebo vnitřní poruchy. Řada 800 má také redundantní záložní hydraulické systémy. Bez ohledu na bojovou situaci může T800 na jednom energetickém článku fungovat 120 let. Tento malý kompaktní jaderný článek je umístěn v podobné poloze jako lidské srdce a je chráněn trojitě pancéřovanou hyperslitinou uvnitř trupu. Silný výstřel, jako například kulka vystřelená z ráže 0,50, která by přímo zasáhla jeho napájecí článek nebo kabel, by jednotku deaktivovala. Díky své schopnosti se učit je osmistovka schopna v boji porazit pokročilejší sérii, jako například T1000.
Infiltrátor T-800 je pokryt živou tkání, která zahrnuje lidské tělo, kůži, vlasy, krev a další tělesné tekutiny. 800 má oběhový systém, který je řízen malou pneumatickou pumpou, která udržuje neustálý tlak. To umožňuje 800 přesvědčivě krvácet, když je zraněn. Vzhledem k tomu, že se teplota živé tkáně shoduje s lidskými tepelnými podpisy, nedokážou termální skenery rozlišit T-800 od skutečných lidí. Navíc, protože je tkáň navržena tak, aby napodobovala lidské maso, může přesně napodobovat krvácení, pocení, zápach z úst nebo dokonce stárnutí. Všechny tyto funkce umožní 800 proniknout do jakékoliv lidské skupiny. Mimo to, pokud není maso zcela zničeno, může 800 postupně za neurčitou dobu znovu dorůst svalová tkáň a kožní tkáň. V roce 1984, poté co mu zbyla jen holá robotická ruka, uvedl strážce, že bude trvat roky, než doroste svalová a kožní tkáň, zatímco v roce 2017 byla jeho pravice opět pokryta normální tkání. Ačkoliv byl považován za impozantního protivníka na bojišti a jeho nepřátelé se ho velmi obávali, T-800 nebyl zdaleka nezranitelný. Náboje ráže 50 Browning Machine Gun nebo průbojné kulky vyrobené z ochuzeného uranu mohou proniknout do jeho endoskeletonu, což poškodí nebo dokonce zničí jednotku. Větší síla, jako například intenzivní výbuch, dokáže trvale vykloubit končetiny a narušit vnitřní rám, případně ho dokonce zničit. Například kovové trubky, ocelové tyče nebo šrapnely mohou proniknout do pancéřové desky endoskeletonu, je-li na ně vyvinuta dostatečná síla a zneškodnit tak kyborga. A nebo mu dokonce utrhnout hlavu. Pravděpodobně díky oslabení v kombinaci rozstavené oceli a kapalného dusíku. Na rozdíl od jiných modelů vyrobených z nepevného materiálu, jako je tekutá T-1000, mohla být 800 přirozeně rozdrcena a zničena obrovským tlakem v podobě hydraulického lisu. Kromě toho byl T-800 alespoň částečně citlivý na elektronické útoky ve srovnání se zranitelnějšími T-850 a T-888. Plazmové zbraně mohou proniknout skrz brnění a zničit 800. Ačkoliv je endoskeleton 800 odolnější vůči rozstavené oceli a korozivním činidlům, jako je koncentrovaná kyselina chlorovodíková, ve srovnání se slabší T-1000 může být nakonec zničen, pokud by došlo na delší vystavení se uvedeným látkám. Kromě toho, pokud některá část utrpí poškození během bitev po dlouhodobém provozu bez řádných oprav, by se endoskeleton začal rozpadat, což například zahrnuje zablokování kloubů, pokud by byl nadále vystaven stresu nebo opakovanému pohybu. Ruka 800 byla poškozená při bitvě s T-800 v roce 1984. Později byl opět v perfektním stavu. Během bitvy proti T-3000 v roce 2017 utrpěl poruchu. Nakonec může být endoskeleton ovlivněn věkem. Po více jak 40 letech provozu od roku 1973 měl ochránce potíže s poškozením jeho servomotoru, což způsobilo zablokování kolena a ruky. Uvedl, že to bylo kvůli věku. Vzhledem k tomu, že 800 mají energetické články, které je dokáží udržet funkční stovky let, tak to může souviset s nedostatkem řádné údržby během této doby. Díky vám všem za vaši pozornost, pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr, zvonek, sdílení, pokud ne, tak dejte dislike. Je to vaše volba, nic vás to nestojí, je to zadarmo a hodně tím podpoříte růst tohle kanálu. A nyní zeď slávy a nezapomeňte, dělejte to, co vás baví, bez ohledu na to, co vám kdo říká.